Tak já si myslím, že jsme celý zápas byli o něco aktivnější tým než domácí. Na druhou stranu na vyložený šance by asi vyhrál domácí tým, projevil svoji kvalitu a myslím si, že ten zápas musel divákům líbit, protože se hrál nahoru dolů. Moc se nebránilo, napadalo se na obě strany. My jsme rádi, že i přes neuznaný gol jsme dokázali dotlačit do branky domácích vyrovnávací gól. Prodloužení bylo takový oboustranně nemastný, neslaný a v nájezdech se zaskali brankaři jako celý zápas a my jsme byli o ten jeden gol šťastnější závěru. Na nás se asi poznamenalo pondělní utkání a to, že hrajeme 10. utkání v 21 dnech. Dneska nám nohy nejezdily, cítil jsem, že soupeř měl víc sil, samozřejmě oni takhle hrajou, je to mladý mužstvo, který hraje agresivně a nám to dělalo velký problémy. Navíc nám se utkání nepovedlo, my jsme v podstatě z takových těch lehčích zápasů, které jsme doma sehráli, byl takový uvolněnější, dneska bohužel to přičítám i ty zápasové porci, jsme prostě neodehrali dobrý utkání a asi dneska bod je pro nás vítězství. Lepší než Kladno, to si nemyslím, že jsme byli, hrajeme takový juniorský nátlakový hokej. Nemyslím si, že jsme hráli dneska lepší utkání, než jsou ta minulá. My jsme dneska akorát nedostali dva góly, kdybychom dostali dva góly v základní části, tak jsme prohráli. Když se podíváte na ty výsledky naše poslední dobou, tak když jsme prohráli, tak jsme prohráli o gól nebo o dva. Výjimkou byl Chomutov, kde jsme dostali 6 gólů a i tam ten zápas byl na remízu nebo na prohru o gól. Takže já si myslím, že hrajeme ten hokej stejný celou sezónu. Dneska přišel nám pomoc Ulrich, jediný hráč, který v Tigre za poslední dobu hrál. Jinak trénujeme, hrajeme v této sestavě už, já nevím, 7-8 zápasů. A z 20. se nám vrátil v dobré formě Vítek Vaněček a tomu přičítám taky hodně procent těch výsledkových úspěchů za poslední dobu.